Nazdar, nazdar, zdarec, ranec, čus lidi, je tu Český Vidlák a vítejte u tohoto dnešního dalšího let's play na hru Zajíc Super Z od České televize Dčko v rámci Zastav nečas léto s Dčkem 2021. V minulém díle, pokud vám to uniklo, tak se podívejte, jsme dodělali 22. level a dneska jdem na 23. level, tak já se moc těším, co nás čeká, tak jdeme na to, nebudeme to prodlužovat, jdeme na to. Wow, 110 lístků, no tak to bude pěkná práce a už tady vidím tornádo. Jaj. No to je teda práce. To zajíci, teďka budeš mít co dělat teda. No, ale my to nějak zvládneme. My jsme Zajíc Super Z a umíme lítat a umíme všechno. Že jo, zajíci? Jasně, já si myslím. Co tady? My si moc nepomůžeme. Pěkné květiny tu rostou a tady mrznou a zajímavé, co to tady. Zajímavý fakt, co to tady je za ty krápníky a takový divný fukary. No, tady máme kytky, co fukají. Tož jdeme, zajíci, pojď. Musíš to tady vybílit, vyčistit, jsi náš hlavní čistič odpadu. Tak se ukáž, zajíci, výborně. Já máme párek, klobásu, tady máme bouří, svíňa jedna. Je pěkně nasraná nějaká, tady ničí všechno, co se dá. Výborně, zničila nám lístky. Výborně, krásně to umí ničit, to se ukázala v tom nejlepším obrázku. A rychle, dokud to jde. A ještě druhá strana. Tady už je vršek, tady už nic není. Dobrý, unikla. Rychle zachránit lístky. Dobrý, šup. Lístky, zachraňte se. Tak, teď máme další. Krásně zachraňujeme. Výborně, hezky dolů, dolů, dolů lístku. Dolů. Teď je to jedno prakticky. Teď to tady bude akorát lítat. To je jediná nevýhoda tady téhle strany, že to bude lítat. Je tady to tornádo, no, blbý. To nevadí. Myslím, že zajíc Super Z to zvládne, on není hloupý, on je chytrý zajíc. Že jo, zajdo? Tam jsem to neměl. Tam jsem to určitě neměl dělat. Dívejte, co nám to tornádo dělá. Dneska nám nepomáhá. Dneska tady dělá pěkný bordel. A co my s tím? No, musíme to nějak zvládnout, no. Blbé tornádo. Dneska nám fakt nepomáhá. Dneska to bude na díl, než to uklidíme. Co tady tyhle? Ty jsou v suchu. Jsme zvládli. Horší, co tady tyhle lístky. A některý se dostali i tam. No je jich hodně postrácených. No. Tak jak to dopadne, to jsem zvědavý. Tak to jsem přesně nechtěl udělat, ale už se tak stalo. No, zbývá nám nějakých si 20 lístků. A je to celkem fuška, jako teď to tornádo mě začíná pěkně štvat teda. Jako ubíhá to, jo? Ubíhá to, ale... Tyjo, teď jsme málem spadli do kontajneru, jako omylem.
Kdyby to bylo omylem, tak bych byl naštvaný, protože po každý se snažíme uklidit všechny lístky a teďka by byly neuklízený, to by mě jako celkem naštvalo. Co tady? Tady jsou vždycky taky nějaký. Musíme uklidit. Takhle to jde, ale dobře, odsaď jste mochomůrky odhánět. A teď fukej, fukej. Super. Super. Krásně se to daří. Výborně. Tak, už máme poslední lístky. Už nám zbývají jenom dva. No to je úžasný. Tak jedem. Kde je ten druhej? Tady, tyjo, takovej zatoulanej. Zafúkanej. Zafúkané lístek. Spadly oba dva na baraban. To je buben. Odfouknout to musíme nějak šetrně. No, tak ten oranžový je v cajku. A tenhle taky! Jupi! Dodělali jsme to! Hurá do kontejneru! Zající zvládl to výborně. Ukládáme pozici. Zvládli jsme 23, jdem na 24, super. A co se stane v příštím díle, to se dozvíte, když dáte odběr a neuteče vám ani jedna další epizoda. Takže budu se moc těšit na příště, mějte se krásně, ať se vám daří. Já vám přeju krásné prázdniny. Český vidlák vás zdraví, nazdar a čus.